Jak se vyrovnat se zkušeností zneužití a znásilnění? Ve své praxi se bohužel potkávám s mnoho ženami, ale i muži, kteří mají ve svém životě tuto zkušenost, kdy někdo porušil jejich hranici psychicky a často i fyzicky. Někdy se to odehrálo v jejich dětství, kdy skutečně byli tak malí a bezbranní, že nemohli žádným způsobem reagovat. A bohužel tato zkušenost se vpisuje i do celého následujícího života. A oni se pak jako dospělí lidé snaží mít intimní život plný radosti, ale tato zkušenost stále znovu a znovu vstupuje jako stín do jejich současnosti. Jmenuji se Denisa Říha-Palečková a od roku 2002 pořádám semináře v oblasti osobního rozvoje, intimity a vztahů. A právě i díky mé práci se často na seminářích potkávám s lidmi, pro které tato zkušenost je aktuální a která velmi zabarvuje jejich současný život. I když za sebou mají třeba už dlouhou cestu, kdy se s tou zkušeností snažili nějakým způsobem vyrovnat. V první řadě bych chtěla říct, jak se tento zážitek může projevovat v partnerské intimitě. Sexualita je oblastí, kdy my doslova pracujeme s energií, kdy se v našem těle zvedá energie ve své podstatě, abychom mohli prožít víc radosti a víc lásky. Ovšem, pokud v sobě máme zkušenosti, které jsou plné bolesti, a tyto zkušenosti ještě nejsou zpracované, tak se spolu s tím zvyšováním energie zvedá právě bolest. Což znamená, že v oblasti intimity ten, kdo zažil nějakou formu zneužití a násilí na sobě, tak ve chvíli, kdy se zvedá energie, je dost pravděpodobné, že tyto pocity se začnou zvedat rovněž na povrch. A i když je například partner nebo partnerka velmi respektuplný, ohleduplný a tak dále, každé zvyšování energie a otevírání se, což je podstata sexuality, kdy se otevíráme a odevzdáváme, vytahuje na povrch tu zkušenost, kterou bychom nejraději neměli, respektive pocity s ní spojené. A my ve snaze se zachránit se snažíme tyto pocity nemít, čímž se ovšem zavírá opět i celá naše sexualita. Z toho, co jsem doteď mohla pozorovat, neznám žádnou cestu, kdy by ty pocity šly obejít. Například skrze to, že si něco uvědomíme a oni zmizí. Většinou jde cesta léčení skrze to, že si dovolíme ty nejvíc nechtěné pocity naplno prožít, ovšem v kontextu vědomí, že jsme v jiné době a že jsme v bezpečí. To znamená, že se spojuje zkušenost, kdy tělo naplno prožívá tu starou bolest, tak, jako by se děla právě teď. Ovšem současně víme, že nejsme v žádném ohrožení. A vlastně dovolíme tělu, aby se například třáslo, nebo křičelo, nebo bojovalo, ale současně jsme schopni se na tu situaci dívat a víme, že se nám nic nebezpečného neděje. V tomto ohledu je velmi důležité a často i nezbytné mít nějakého průvodce, mít vedle sebe někoho, kdo nám zprostředkovává to bezpečí a současně je i tichým pozorovatelem, který nám pomáhá, aby jsme také mohli pozorovat, co se děje s námi. Tímto způsobem umožňujeme, aby staré trauma, které ve své době nebylo naplno vyjádřené a puštěné pryč, mohlo tímto způsobem být vyjádřeno a odejít v tu danou chvíli. Když mluvím o zpracovaném traumatu, není to zpracování ve smyslu, že bychom porozuměli, co se stalo, nebo že víme, že už to patří do minulosti.
Toto intelektuální uvědomění bohužel absolutně nestačí. Zpracování se děje skrze tělo, protože ta bolest je uložená v těle a je to tělo, které reaguje. I když mu hlava říká něco jiného, ta hlava říká tělu, ne, buď v pohodě, užívej si to, nic ti nehrozí. Ale to tělo si dělá, co chce. To znamená, že i zpracování potřebuje projít skrze tělo a je to takový úklid nebo pročišťování těch starých pocitů, těch starých zážitků, které patří do minulosti, ale dosud je z těla nikdo neuklidil. Někdy stačí podobnou zkušenost zvědomování a pouštění projít jenom jednou. Velmi často je to záležitost na určité období, kdy se potřebujeme do dané zkušenosti ponořit znovu a znovu a znovu. To, že jsme na dobré cestě, poznáme díky tomu, že intenzita té reakce těla slábne a slábne a slábne. To, co nás na začátku může úplně ovládnout a uvést do paniky, je na podruhé slabší a pak ještě slabší a ještě slabší. Až ve výsledku jsme jenom pozorovatelem. Někdo, kdo zažil zneužití, na tuto zkušenost pochopitelně nikdy nezapomene, nevyčistí se úplně z jeho světa, ale co se může naprosto zásadním způsobem změnit, je to, jak na danou vzpomínku reaguje. A tak jako na začátku té nespracované události může být totální paralýza a panika, tak na konci té cesty je pouhé uvědomění nebo reakce, která proplyne tělem velmi rychle a dál nemá vliv a nemá moc nad životem toho člověka v dané chvíli. Protože se daná zkušenost vepsala do těla, tak i to uzdravování probíhá skrze tělo. Jednou z forem, která je velmi léčivá v tomto ohledu, je takzvané vaginální mapování. Více informací k němu najdete na www.vaginalnimapovani.cz, kde ode mě mimo jiné, kromě mnoha článků, najdete i dlouhé 40-minutové video, kde celý průběh a význam podrobně popisuji. Ve zkratce řečeno, mapování je způsob, jak se znovu plně napojit na své tělo. A my ve chvílích zděšení a traumatu máme tendenci se od svého těla oddělit. Ovšem skrze další práci s tělem se do něj můžeme znovu dostat. A když jsme ve svém těle, cítíme se ve svém životě velmi ukotveně a bezpečně. V kontextu vaginálního mapování pracujeme s uvolněním pánevního dna díky vaginální oblasti. Podobným způsobem lze pánevní dno a spolu s tím celé tělo ukotvovat, uvolňovat a případně i čistit od bolavých zážitků ve formě takzvaného análního mapování, kdy uvolnění je skrze anální otvor. Tato práce je velmi vědomá, pozorná, pomalá a bezpečná a řídí si ji ten, kdo mapování přijímá. Můžeme tímto způsobem léčit mimo jiné i trauma, jak u žen, tak u mužů. Mapování využíváme nejenom v případě, kdy jsme zažili nějaké bolesti a zranění, ale i pro zdravého a vyrovnaného člověka je to velmi nádherná metoda, jak ve větší plnosti procítit svoje tělo a sebe sama. Mapování můžete poznat ve formě semináře, který nabízím, ať už ve formě víkendové, anebo v rámci většího celku, 10-denní výcvik celostní smyslné masáže. A zrovna tak můžete na mapování zajít i k někomu z vyškolených odborníků. Vaginálním i análním mapováním se zabýváme také v našem masážním prostoru Arkája, dříve Tantra Spa.